Zdravím, dámy a pánové. No a dneska tady budu hrát prostě normální UAC, normálně žádný past, nic takovýho. Prostě normální hra. Už to začínám, musím si vybrat kit. Prostě jdu jenom na výhru, na nic jiného než výhru nehraju. Takže držte mi palce. Hraju 2v2, asi budu pravděpodobně sám. To budu muset zvládnout. No, ale jdeme na to. Mám kit? Jo, mám, dobrý. Je se mnou někdo? Ne, jsem sám v týmu, OK. Perfektní. OK, no ale jmenuji se UHCRAN Master SK, takže šance, že UHCRAN prohraju, je opravdu minimální. Tady to už jsem tak dlouho nedělal, prostě hrát normálně UHCRAN, tak jsem se rozhodl, že bychom to mohli dát znova. Samozřejmě vyhrát. Jsem sám, což je trošku problém, není se mnou žádný dobrý teammate, ale snad to nějak zvládnu. Tak jo, sledujte tady to nejrychlejší kraftění ve hře. Teďka to sledujte, hop, hop, hop. Tak. Hop, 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 easy. Ani jste nestihli mrknout okem, už to bylo vykraftěný. No jo, základní kamenný nástroj speedrun. Podle mě je důležitý na začátku prostě těch stromů natěšit klidně víc, abyste měli dost jablek, abyste se s tím nemuseli zřečovat potom, co vás to portne. Takže já vždycky rád pokácím víc stromů hned na začátku, než potom bych je kácel před PvPčkem. Tady je slepice, perfektní. To bude string, mám 9 jablek, to by mohlo stačit. Když by to chtělo aspoň jednu slepici nebo ovci, abych měl 2 stringy. Aspoň na prut, kde něco, halo, tamhle je ovce, nice. Ale lukem se asi nebudu zdržovat, ten je docela zbytečný. A nebo možná, proč ne? Se do mě partnul punch 2, to by mohlo být docela dobrý. Takže teďka půjdu trošku směrem ke středu a zkusím najít nějakou kejvku. O, a to je lávový jezero, aha. Je tady nějaký lapis, ale nevypadá, že by tady toho bylo nějak hodně. Tady je něco, tady to možná, že tady něco bude, já to risknu. Jdeme dolů, chci začít těžit včas, abych všechno pěkně stihnul. Nemusel nikam pospíchat, protože když komentuju, tak mi to tolik nejde. Musím se soustředit na komentování a ještě na hraní, takže to není jednoduchý. Když si tady udělám tady krumpáč a jdem těšit. Takže tady máme kejvku, okay, tady máme železo, pěkně. Tam to vypadá, že by mohla být trhlina, mě tady na tu minimapu zrovna svítí slunce, tak tam houby vidím. Musím se pořádně na to přimhouřit oči, bych lépe na to viděl. Diamantů mám 11, to není špatný. O, modrý tečky, pozor, pozor na minimapě, to znamená, že tam jsou nějaký mobové. To bude buď spawner nebo mineshaft. A odhaduju to na spawner asi. To je taková šartné zpět kniha u spawneru. Jo, je to spawner, přesně, jak jsem říkal, ale ne, nedávejte mi damage. Nedávejte mi damage. Ne, jedno srdíčko, dobrý, to si vezmu. Chcípni. Zničit, nice. OK. To není úplně šartné zpět kniha, ale... A je tady kompletní set na koně, jak tak koukám. Dobrý, jenom jedna čestka, to taky není zrovna nejlepší. Ale já si to vezmu, nebudu si stěžovat. Bylo docela dobrý najít koně. Tak jo, tady pode mnou je teďka trhlina, jak tak koukám. Nikdy nekopejte pod sebe, ty vogo, to mohlo dopadnout tak špatně. Pustím tam vodu, nice. Ježíš Maria, to bylo těsný. Tohle to no, pozor. Tohle co je jiný šlágr. Pěkná trhlina, musím říct. Okay, chtěl bych si vzít vodu, přesto tady necítím úplně bezpečně. Diamantů pěkně hodně, durně. Plov, no tak makej. Proti proudu to vůbec nejde. Díky, upatrně, ty by budu nespadnout do lávy. Jestli spadnu do lávy, pane bože, to by bylo tak hrozný. Já potřebuji tolik lapisů, když jsem sám, tak musím úplně všechny knihy získat, já. To není úplně nejlepší, ale mám ten kit. Už mám 29 knih, ok, já potřebuji jenom 30. Dobrý, zatím se mi docela daří, jako. Kejvka dobrá, srdíček mám pořád hodně. Vypadá to, že to, jak tak koukám, tak ve hře snad není nikdo dobrý, koho bych znal. Snad to zvládnu vyhrát, no nevím, bude to těžký, jako jsem sám proti dvoum. O, diamanty, pěkně. Jo, diamantů už budu mít dost, chtěl by to teďka nějaký emeraldy hlavně. Bych měl dost levelu, abych si všechno mohl enchantovat, protože jsem hrál jednu hru, kde jsem neměl dost enchantů. Měl jsem asi level 35, jenom když mi to portlo a křípnul jsem hned první fight, takže tu jsem smazal. No tady z diamantu je docela dost levelů, takže ono se to vyplatí těžit. Ok, nice, emeraldy. Jste sem zelený chcípáci. Vyhodím, co nepotřebuju, důležitý je udržovat si čistý inventář, tak 3 minuty. Ok, tenhle vezmu poslední lapis, to už mělo stačit, budu mít 30 knížek, to je akorát. Nice, takže lapis už nepotřebuju. Potřebuju nějaký zlato, mám jenom 4 zlata. Tady je redstone, kolik mám redstone, já nemám žádný redstone. Pane bože, mi vždycky něco chybí. Diamantů mám hodně lapisu taky, ale redstone a zlato. To teda jako nic moc. Ok, tady už to končí, ale ne. Tohle není vůbec dobrý. V tomhle novém mapě nic nevidím, tamhle to je až moc daleko. Já se budu muset vrátit na druhou stranu, tam něco je. Jdeme zpátky. O, zlato, nice. Redstone, ok. Těžení je hrozná zábava, samozřejmě. O, jo, ice. Dobrý, přesně 2 srdíčka, to je akorát, kolik dohýluje jedno zlatý jabko. To se dá ještě tolerovat. Redstone, ty tady je redstone teďka. Tady jsou emeraldy nahoře? Opatrně, tady by na mě nevytekla láva. Vždycky mějte vodu připravenou. Tak, nice, 40 levelů. Perfektní. Tak snad se mě nestane to, co se mi stalo minulou hru. O, tady zlato na stropě, pane bože. Co mám přehlíd? Ok, no myslím si, že jsem docela připravený. Mám 10 zlata, no tak potřebuji víc zlata. Tady není nic, tady už nevede žádná kejvka, tady už tam všechno proskoumaný. 10 zlata, to není vůbec dobrý. To budu muset někoho zabít hnedka. No nemůžu fightit žádný tým dvou hráčů. Jo, healing je hodně důležitý, když hraju sám. O, tady je nice.
Panebože, já mám X-ray, se k němu rovnou prokopal. Tady jsou věci, diamanty, ale žádný zlato. Do prčic, 13, ty vogo, to jsou 3 zlatý jabka. Já mám počkat. Nebude tady někde kůň, protože já mám to sedlo. To bych se tady měl podívat po koni. Ok, já teď jdu enchantovat, takže koupím knihy. Unbreaking, what? Flame, ok. Třeba dobrý enchanty, prosím, dobrý. Unbreaking. Aqua Infinity. Co to je? Tak tady nepadá nic dobrýho. Perfektní, se mě tady nikdo nepřekvapí, enchantuju na zemi. Protože nahoru se staví jenom srabáci. Tak ho protection 3 dosi vezmu. Power 3, já chci Infinity na look. Fire protection, žádný enchanty, dobrý. Co to jako má být? Zase nic. Protection 3, ok, to si možná vezmu, Protection 3. Sharpness 3, vezmu si Sharpness 3. Unbreaking, Infinity, to si beru, Power 4, nice. Protection 3, ok, to bych si mohl vzít, to si beru. Ok, někdo poblíž, já na tu minimapu pořád nevidím, protože mě svítí slunce. Protection 3, žeby, Protection 3, pěkně. Dobrý, máme dobrý armor, už se to vylepšilo. Deptrader 3, ne, já nemám dost levelů, prosím, to tam i teďka. Deptrader 2, mám si to tam dát. A já si to tam dám, a jenom Deptrader 2 do prčic. Potřebuji enchantovat ještě druhý boty. Tak kde? Já tady na tu minimapu vůbec nevidím. Já se bojím, jestli někdo na mě nejde. No tak protection 1, aspoň na knihu. Prosím. Ne, Deepstarter 1, já chci protection. Protection, co je na tom těžkýho? Protection. Kamo, mě tam ten protection nepadá. Tak se zase tady nechci zdržovat enchantováním. Protection 2, ok. Dobrý, uf. Tak si udělám kovadlinu. Nice, kombinujem ty boty. Tak, perfektní. A jsem ready. Chtěl by to ještě jeden šíp, abych mohl střílet z toho luku. A chtěl bych najít koně nějakýho. Mám 29 nedrvartů, ty vogo, přesně jeden mi chybí. Kolik zbývá ještě hráčů, ještě žije dost hráčů, no dobrý. Trošku jsem se zdržel tady u toho, ale to snad nebude vadit. Já mám šípy už, dobrý. Tak jo, jdeme. Jedem, 5 zlatých jablek, já jsem měl ještě 2 z toho spawneru, okej, to není tak hrozný. Tak jo, bude tady někde nějaký kůň? Už dufajte, jdeme na to. Jdeme do akce. Tady je taková pěkná louka, mohl by tady být nějaký kůň, ne? Asi ne, tak vypadá, žádnýho tady nevidím. Ok, tak jdu směrem na střed. Potřebuji najít někoho, kdo bude sám a musím ho zabít ty rychle, aby z něho získal všechny zlatý jabka. Protože moje situace se zlatýma jabkama na tom není úplně nejlíp. Tak jo, jdu na střed. Nemám teda toho koně, což je docela škoda. A tady je Skybase na středu. Tam jsou nějaký pistny. Co to je ty boga za pokročilou Skybase? No tam někdo jde nahoru. Fuldia, jak se jmenuje? Žlutej. Ale ne, oni jsou dva ty žlutý, aha. Oni jsou oba dva na té Skybase, ok, tak tam možná úplně nepůjdu. Jo, oni jdou teďka dolů, tak jdu pryč. Tamhle tady byl nějaký blesk, tak se zkusím podívat tam tudy. Musím najít někoho, kdo bude sám, ty vogo. Někdo, kdo bude sám. Prosím, ale musím si pospíchat, tady už nežije vůbec tolik hráčů, jenom 17. Tudy někdo teďka umřel, slyšel jsem blesk. To bylo tam tudy, ty vogo, tady už umírají úplně všude, já nemůžu nikoho najít, tady jsou nějaký bloky. Ok, ty by mohlo něco být. Tamhle někdo, yes. Kdo to je? Nevím, ale doufám, že bude sám. Jdu na to, piju poušny a jdeme na to. Co to tamhle má, what the f? On se enchantuje? Tamhle někdo byl přísám, že jsem někoho viděl tady. Kde je? Co jen snad nevypil poušny jen tak pro nic za nic? Tamhle je Steve. Tady jich vybíhá nějako hodně najednou. Pane bože, Steve. Kamo, co tady dělají tady ty dva? Já ho musím zabít tady toho. Ale ne, do prčic, oni jsou dva. Voda, pěkně, to je snad zdrží, ne? Jo, dobrý, zdrželo je to. Já nemám vůbec žádný zlatý jabka. Ne, nezdrželo je to. Vůbec je to nezdrželo. Do prčic. Ale ne. Sakra, mě už dochází zlatý jabka. Oni fajtě s někým fajtěj, ne? Tam je třetí. Se tam najednou objevil. Jo, oni jdou nahoru. Kámo, nahoru bych nechodil úplně. Tak už mám jenom 2 zlatý jabka. Panebože, já musím využít ten luk. Tam nahoře někdo, jo, je tam nahoře. On je sám ten, co je nahoře, ok. Víte co, já se tam půjdu vystavit takhle tuny. Tady když tak mě schodí do vody, to se. Pane, že tam ten schodí a oni chcípnou. On si dal damage. On si dal damage. Yes, pojď sem, kámo, pojď sem. Teď je mrtvej, nice. 15 zlatých jablek, perfektní. Ok, co měl za věci, rychle musíme lootit. Sharpness 1, Protection 3, Deepstar je to 3, nice. To je lepší než moje, Protection 4, ok. Protection 4, perfektní. Sharpness 4, tady to je lepší než Sharpness 3, tady to. Protection 4, ale no tak, kámo. V klídek. Pojď sem do vody, nemám s tím problém. Pojď sem, pojď mi pomoct, kámo. Už mám málo hápek. Yes. Ne, já mám málo hápek taky, ale. Doprčic. Prosím, teďka nechci umřít. Pane bože, kámo, proč jdeš po mně? Já jsem tě zabil teammate, ale to není tak důležitý, ne přece? Pokud po mně, tam ten týpek měl málo hápek. Kámo, dobrý, ok. Tak mám Protection 4 skoro na všem, kromě bot. Perfektní, a tady to Sharpness 4. Ironway je lepší než Sharpness 3 diamantový, perfektní. Tak jo, tady to byl dobrý kill. To byl hodně povedený kill. Pojď sem, šéfe. Pan Iron tady nějaký. No tak tady to vyhrou. Tady není nikdo v týmu, ne? Já si myslím, že ne.
kašlu na jeden, tady ten bude asi jenom utíkat, zkusím jít po někom jiným. Tady je někdo, jo, tamhle, tady ten. Pojď na mě, šéfe, pojď sem. Hej, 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 kámo, hej, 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 hej. Kámo, proč tady shiftuješ jen tak? Já jsem tady. Tu prčic. V rybníce se mi to vůbec nelíbí. Ale dobrý, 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 dostávám ho, dostávám ho. Dostávám ho, mám ho, mám ho tady, mám ho. Easy, easy. Ne, on se mu vyhodil z toho ven. Yes, tady se zase po strom, pojď sem. No tak, yes. Ne, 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 ne. Kámo, všichni jenom utíkají přede mnou. Do vody běž, jo, přesně tam běž, já s tím nemám problém, kámo. No, budeme tady trošku kličkovat, nějaký kličky tady dáme. No, je po všem, kámo, je po všem, smiř se s tím. Easy. Nice. Tak jo, perfektní, tady to bude win. Tady to bude win. Kámo, mě dojdou poušny, já potřebuji sejít někoho s poušnama. A co ty tady, kámo? Co ty tady děláš? On se laguje, ale. On se laguje a hodně. Co to má být, šéfe? No tak, no tak, kámo, kam pak to zdrháš? Ale. Do díry, bacha, tady je nějaká díra. What the fuck? To se laguju já nebo on? To budu asi já, možná že oba dva. Easy. Nice. A dal jsem ho pěkně. 19 zlatých jablek. Ok, já nemám dost nedrvartu, ty vogoně vyprchají poušny za 2 minuty. Já musím jít do toho. A tamhle ten ironovej. Tady je obří jezero, what the fuck? Na středu. Tady jsou poušny, nice. To potřebuju. Ok, to byla jenom speedka. To byly 2 speedky, výborně. Výborně, ale kámo, kam pak to jdeš? Kam pak, šéfe, to je tady ten, co pořád utíkal. Ale ty nikam nepůjdeš, šéfe, s bohem. Měl tolik zlatých jablek. Jo, Wise, kam, co ty tady děláš? Ok, já s tebou nechci fatit ve vodě. Pojď sem. No, tady to bude easy, easy, můj armor prostě nepřekoná. Je po něm, je po něm, tady je po něm. Yes, easy, no jo, kámo. Jen se najes ještě předtím, než chcípneš. Dáš mi něco, já nic nemám. Aha, huká, tak mu něco dám, dám mu nějaký věc, já mu tady něco vyberu. Dáme si teda fight s tím posledním. Dáme tady boty, teď mu dám meč, uděláme to dobrý, tady mám pro něj armor. on je ironovej prostě. Tady, kámo, tady. Vem si tady to. Tak jdeme fighter s posledním, já jsem férovej. Ok, už abych mohl dát nějaký zlatý jabko, mám 61, ty vogo, začínal jsem z 5. Mám 61, ty vogo. Tady máš půlku, ne? Nahlásím tě za cross-teaming. Cross-teaming s kým, když jsme tady poslední 2 ve hře, kámo. Já mu dám akorát šanci si se mnou zafightit. Ty vogo, jestli to bude nějaký hacker, jestli jsem dal teďka věci hackerovi a zabije mě. Podobu, že to budu tak litovat, ne. Prosím, že ne. Tak pojď, kámo. Jo, už jdem na to. Tak jo, je tady deathmatch, jdeme na to. Dal jsem mu věci, tady to bude fairway fight. Pěkně, pojď sem. Pojď sem, šéfe. On se laguje, nebo se laguje, já nevím. Pojď sem, hele. No, easy. Easy, no jo, on se laguje. Je po všem, kámo. Je po všem, a nebo není. Nebo není. No jo, easy combo. No jo, je po všem. GG. Sám jsem vyhrál, no jo. GG. Od 5 zlatých jablek k celému staku. Tak se mi to líbí, to byla pěkná hra. Takže doufám, že se to líbilo i vám. Pokud jo, a chcete třeba víc uhádce ranu, tak dejte like, no a naschlánou.